císař, jak se proslýchal, poslal tobě jedinci ubohému podanému, nepotrnému stínu, jenž před císařským sluncem prchl do nejvzdálenější dálky, právě tobě poslal císař ze svého smrtelného lože poselství. Nakázal poslovi, aby klekl u jeho postele a do ucha mu pošeptal poselství. Tolik mu na něm záleželo, že si je dal znova opakovat do ucha. Kývnutím stvrdil správnost toho, co bylo řečeno. A především, kdo přihlížel jeho smrti, všechny překážející stěny jsou strženy a na schodišti, jež se vznáší do šíře i výšky, stojí v kroužišti velmožové. Před těmi všemi posla odeslal. Posel se i hned vydal na cestu, silný, nezdolný muž. Napřehuje před sebe hned jednu, hned druhou paži, klestí si cestu zástupem. Narazí-li na odpor, ukáže na prsa, jež nesou znamení slunce. Postupuje teď bez nesnází kupředu, jako někdy druhý. Avšak zástup je převeliký. Jeho přejíbytky neberou konce, jako by letěl, kdyby se před ním otevřelo volné pole a brzy bys asi na svých dveřích uslyšel nádherné bušení jeho pěstí. Avšak místo toho, jak nadarmo se lopotí, stále ještě se prodírá komnatami vnitřního paláce. Nikdy je nezdolá. A i kdyby se mu to podařilo, nic by se tím nezískalo. Musel by se probojovat dolů po schodech. A i kdyby se mu to podařilo, nic by se tím nezískalo. Bylo by třeba přejít z dvory a za dvory druhý palác, který obemíká první, a opět schody a dvory, a opět palác a tak dál skrze tisíciletí. A kdyby nakonec vyrazil poslední branou ven, to však se nikdy nemůže stát. Leží před ním teprve sídelní město, střed světa, zaplavené svou sedlinou. Tudy nepronikde nikdo, a to je s poselstvím nebo štíkovým. Ty však sedíš u svého okna a sníš o něm, když se blíží večer.